jinak nepojedete hodně, mi líto. Ne, takhle ne, počkej. Takhle, ne. Takhle, na sebe, takhle. Tak přátelé, zatleskej do Ajajaj. Taky to pěkně opláčte, hoďte na ní ten zbytek. Tyjo, slečna skáče a takhle vyvádí u toho, to mě zajímalo, co dělá s přítelem potom. Tak to bylo hodně mocný tohle. Ještě si je dáme trošičku. Tak holky už byste chtěli ven. Holky, jezdíte často Praha-Brno, protože kdybyste jezdili, tak budete zvyklí. Já myslím, že to je zbytečný, kým volantem zatáčet.